Čili lidi, asi tam u nového videa lidi dneska je tady toto video z nové série PUS Simulator 18. Tady už mám nějaké dva savey multiplayer a Kuba SRO, nová společnost. Takže dám si třeba nevím. Tak třeba režim pískoviště ne, Polit bankrot ano, protože to se nestane. Režim cesty realisticky. Vytvořit. Vím, že tady po mně budou chtít, až udělám tutoriál, ale tutoriál není potřeba. Aspoň já ho nepotřebuju. Vím, jak se toto všechno ovládá. A protože to je ten tutoriál, no tak nemusím natáčet na YouTube žádný tutoriál. Jak ovládat vozidlo tady. Dám si třeba, nevím, no. Tohle si dám určitě modré, protože jak znáte Mikyho písničku, modrá je dobrá. Dám to všechno modré. Barvu vlasů, no tak to udělám zelené. Odstín pleti dám tento. Je léto, šel se trošku opálit. Když dneska už jsou ty prázdniny. Přeskočit výuku. Dobře, takže tady mám nějaké tasky. Tak. Začínáme. Vytvoř malou síť dílenek v obchodním parku. Paní Tannhauserová ti pomůže zvyknout si na aspekty správy své nové práce. Takže nejdříve projeď existující linku v noci. To je ta jednička. Další je přestříkej autobus. Vytvoř novou linku, projď novou linku, rozšíř existující linku, projď rozšířenou linku. Takže nejdřív asi přestříkám ten autobus. Jak jsem říkal na začátku, modrá je dobrá. Sakra, to je od 19. levelu. Tak dám ten autobus takový černý. No aspoň tohle může být modré. Ne, tady toto modré je lepší. Mickey má písničku černá, je to také oblíbená barva, takže dám tady černomodrý autobus. Ne úplně, ale jako ten polep je, že je takový. Použít. Ještě upravit poznávací značku, takže. Nevím, jak je tam dám. Německo a já tam dám. Tak. Sakra. Opět poznávací značku. Asi víte, co tam chci napsat. Takže mrkev 1, 2, 3. Ok. Použít. Tak až by se měl mít tady toto. Tak. Vytvoř novou linku. No tak to udělám. Já si spojím ty části, které zatím nejsou spojené tou předchozí linkou. Takže udělám to z východního výjezdu. Pojede to přes západní výjezd, mediální centrum Astra, Stokerovo náměstí, náměstí Grenus, až do promenády Astry. Taková linka, tady tato linka bude taková okružní. Takže to bude dobrý. Nebo počkat, na promenádu Astru to nepojede, to je blbost. To by zase moc... No, nebude to okružní, v tomto případě.
Nebo to může být zrychlená linka, která pojede... Ne, Stokerovo na město nepojede, na městí Grenus. A nebude to zastavovat na promenádě Astře, ale až na Zellermanovo výzkumné centrum. Uložit. Tak. Mám projet existující linku v noci, což je ta jednička. Tak, mám tady Citaro už upravené. Rychlý start zapnuto, obrátit linku vypnuto. Povolit událost přibližit vrci vypnuto, zapnout pokladnu. Vyple. Realistické prostředí a denní doba. Noc. Tak, já to mezi tím střihnu, než se to načte. Tak nemusím. Zastávka na tvé lince prochází údržbou. Linka se kvůli tomu změnila. Škoda, já jsem si myslel, že je státní svátek. Akorát teďka nastart... Ne, nastartovat vlastně nemusí. Takže sedmička. To je nějaké moc okružní ta linka teďka. Jak je tam to? Perfektní poloha zastavení doby na klon podlahy. To proč nenastupíš těma zadníma dveřma? Já je tady zavřu teďka a jdu zkontrolovat lístky. Všichni tady mají lístek, to je škoda, mohli by mi zaplatit 120 euro. Akorát já si nepamatuju, jak se dával ten omezovač. To jediné si nepamatuju. No, já jsem dal ruční brzdu. Tak já to střinu, než zjistím, jak se dává omezovat. Tak už vím, dělá se to Z-kem. Z. Jo, a už mám omezovat rychlosti. No tak proč na té oslavě zůstáváš? Docela dobrý, dobrá odpověď. Neměl jsem včera na toho slavě zůstávat, a já prostě. Tak proč si tam zůstával? Nevím, kdo to řekl, ale to je jedno. Konečně už nemusím vozit děti do školy. No když jsou prázdniny, no tak to je jasné. A tak teďka je zkontrolují lístky. Zase. Škoda, všichni mají lístek. Vozíčkář tu je. Naštěstí vím, jak se dává rampa. Aha, rampu je možné použít pouze při zavřených dveřích. Zavřu dveře. Vytáhnu rampu. A parkovací brzda. Hej. Jo, aha, já to musím podržet. Jejda. On nevím, jestli je to ten správný autobus. Jo, a už to tam dojede samo. Mám půl minuty zpoždění. Jo, parkovací brzda. Tak. Cestující musí vystoupit. Jo, no tak, já mu pomůžu. No tak já mu zastavím. Byli jsme tam docela dlouho. Mohl vystoupit, ale...
To je jedno. Tak já najdu takhle doleva, i když mám jet rovně. Dám si zpátečku. A sakr. Vím, že se mi tady toto několikrát stalo, něco takového podobného. Ale většinou je to na nějakých smyčkách na silnicích, kde pořádně nejezdí auta. Já jsem nepřijel zastávku. Ono už mě to chce na 100 kerovo náměstí. Ono to daleko, že jsem přeskočil zastávku. To je jedno. Nevadí. Jo, tak tady je ta stavba, tak proto. Já jsem to chtěl jenom zkrátit. A ono to prostě dělá jako, že jsem tu zastávku přejel. Ty konečná, ne? Tady toto. Jo, je. Můžeš ještě zkontrolovat lístky? U vozíčkaře? Ne, můžu u nikoho. Možná jsem přišel o 120 euro, ale to už nikdo neví. Tak otevřu dveře. Tak a end. Čtyři hvězdičky. Nové lakování, nový polep, nová barva. Žlutá. Proč to není modrá? Jak dlouho je vůbec? 12 minut? Tak to ještě můžu něco natočit. Nějaký youtuber vydal nové video, nevím jaký. Takže co tu mám všechno? Počkat. Jak to, že se mi to nedalo, jakože? No to udělám mimo video, protože to už jsem měl, ale... Asi kvůli toho, že jsem přeskočil tu zastávku. Projdi novou linku. Tohle. Tak. Já si dám. Slunečno a deštivo. Nevím, jestli je tady duha. Ale možná bude. Ping-pong ne. Smyčka taky ne. Obrátit linku tež ne. Zapnout pokladnu. Tak. Zahajit jízdu. Jak se zapínají stěrače? Jestli tady jsou vůbec. Jo, tak je to střihnu. Jo, tak jsem zjistil, že se to dělá Bčkem. Tak. Sedmička. To je nějaký velký věž docela. Třeba já vím, že Dešť Bus Simulator 2. Jejda. Kam si založil jízdenku? Tak ten jízdenku mít nebude, to vím určitě. Tak tisk. 2,80 vracím. €120, nice. Tak a jedu.
Zetko ještě, tak zmačknu. Ubrzdím to, jo, ubrzdím. Mrkev 1, 2, 3. Týdenní obyčej. 2 eura na zpátek. Omlouvám se za to, že nevyšlo poslední dobu žádné video. Ale prostě nevěděl jsem, co natočit. Já jsem se bál, že když to zapnu, tak že to bude úplně sekat, ale nesekal se to. Já jsem nedal si zapnout událost příliš brzy, takže můžu odjet si zastavit kdykoliv chci. A sakra. Obyčejná senior. 8:20 na zpátek. Já vím, že mi navigace ukazuje, že mám jet rovně, ale můžu jet i když pojedu teďka doleva. A kde je ta slunce? Aha, tady. Zdal by linker moc brzo. Není to asi jak sim, je to těžší na ovládání. Ubrzdit to. Jo, dobrý, ubrzdil jsem to. Další je výzkumné centrum už. Snad si tady toto paní nechci koupit lístek. Dobrý, nechce. A může je zkontrolovat dokonce. Všichni mají platné lístky. Otevřu si okno. Nevím, jaký řidič by se otvíral okno. Když prší. A já projedu tady jednou zastávkou, no nechce se mi to brzdit úplně, že nebudu na ní zastavovat. To je v pořádku, na to já ani zastavovat nemám, jak jsem vytvářel tady tuto linku, no tak jsem si dal, že tam zastavovat nebudu. Protože by to bylo zbytečné, když tam lidé můžou dojít otávat pěšky a proč by jeli obklikou. Já na chvíli pojedu trošku rychleji. Yeah, some strange dialogue.
Tak a to je už konečné. Tak. €12 000. Takže já si chci potom našetřit později na setru, která stojí €158 000, ale nejlepší by bylo, kdyby se měl tady tento man. Já vím, že to je man, ale já tomu už říkám man. Prostě i můj kámoš tomu tak říká. Ale že tady tento autobus je můj oblíbený. Já jsem z Opavska a tady ty autobusy jezdí a to jsou ty moje nejoblíbenější, co tady jezdí právě. Jak dlouhé je video? 21 minut, no tak to, tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, odběr a jestli těšit další videí. Zatím čau.